Tohle turné je o neskutečném spojení. Kolik let se známe? Hodně už bych řekl. Já myslím, že vzhledem tomu, že nám dvěma je 20 plus jedna, tak se známe víc, než nám je. Přátelé, musím vám něco říct. Komunálně o 10 let starší než Proteus. Nám bude 50, tyhle ty Benjamínci, těm bude 40. To si zaslouží. Okay. A to si nezaslouží, protože ne. Každopádně. Nemůže být krásnější způsob, jak zahájit 28. koncertové turné s 29. finálem v Foru Karlí, než... Počkej. Než dneska. Pravdu,